Marku, jaké jsou tvoje první dojmy z Dynamo Pardubice? Tak dojmy jsou fantastické, super kabina, zázemě, pěkné město, čiže jsem spokojený. Když se ohledneš za tou uplynulou sezónou, zkusí trošku charakterizovat, jaká byla v Dukle Trenčín? Tak byla pro mě specifická bez těch diváků, ale to všade, ale co se týká individuálnosti, tak byla, já si myslím, že dobrá z moje strany. Na konci sezóny jsem se zranil, bohužel, čiže to ma troška vybrzdilo a verím, že budem fit. Ty už si v extralize české hrál, tak co ti z ní utkvilo v paměti? Tak je to dobrá liga, jedna z top v Evropě. Určitě se tu hrá pěkný hokej, rychlý. Čiže určitě jsem spokojný, že tu můžem působit. Já zabrousím i do tvojí rodiny, protože to je ryze hokejová. Otec hokejista, strýc, dokonce mistr světa z roku 2002. Tak jak moc to ovlivnilo to, že jsi hokejista také? Tak určitě to ovlivnilo velmi veľa. Od malička jsme v rodině řešili len hokej. Čiže já si myslím, že to byla jasná volba, že budem hokejista. A já si myslím, že jsem dobře spravil. Co tě čeká v těch následujících týdnech? Máš za sebou už dovolenou a kdy se zapojíš do přípravy? Tak momentálně se zotavujem do zranění. Myslím si, že to také 2 týdny by se mal být OK a toho 17. by som se mal zapojit s chalami do přípravy.